Třebíč, jak je v krásném době. Tam mám Filip Kolman, Filip Games TV, David Hry, Honza Urbánek, Mikuláš na lavičce, Michal na lavičce, prostě krása. Jsou lidi. To je prostě krása. Ještě vám musíme ukázat další polovinu Třebíče. Tam ještě je plná Třebíč. Tam ještě. Tam úplně krása. Tady krásný. A tam máme prostě Třebíč. No tady na Třebíči nenávidím to, že tady jsou všude odhazený ty cigarety. A dobře. Tady paří něco. Miky, co paří? Míšo, co paříš? A nic? Tady Urba. Jo. Dobrý. Dostali jsme se odsud. Tady máme právě. Prosím, já bych byla tady. Tady prostě, no tady můžete, jak se na YouTube jmenuješ? Ještě nevím. Ale udělal si YouTube kanál a sledujte ho, pak nám to řekne. By měl na začátek pár odběratelů. No, tady máme Počkejte, Kolman TV, Filip Games TV teda, David Hry. Takže ahoj, mějte se. Ahoj, mějte se. Ahoj, mějte se. No. Jestli vidíte tam tu takovou věž a jsme tady 4 youtubeři, takový ne moc známý tady Urba, který začíná. A já taky moc nejsem známý. Tady Kolman, Filip Games TV, ten je docela známý, a David Hry. No, tak. A Když tak chtěli se podívat můžeme. pořádně, tak tam je vidět i koupaliště, které se jmenují Laguna. Jestli dáte na tom videu 5 lajků nebo nějak tak zveřejním moje video. 20 000 lajků. Michal si furt dopřívá. 5 lajků, 5 lajků, jestli dáte, tak Michale, nemluv do toho. Tak zveřejním moje videjko z FIFA 17 za Batara Heka. A tady, tak si sednem si. Se. A nebo ne. Já mám třeba ahoj. Oj, odpal. Čau, tady Honza Urbánek, dává dnešní video. Já bych se nedal na abych stál jako Čau, tady Johnny Praulino. Vaša.